Ať náš tým je šampion, nechceme víc, jenom slavit titul, jak si to žádá. Ať náš tým je šampion, nechceme víc, a všem soupeřům ať ukážem záda. Ať náš tým je šampion, nechceme víc, na nějaký prohry rychle zapomenou. Ať náš tým je šampion, nechceme víc, budou zase nosit všechny na ramenou. Obránci ví, co je pára, a náš golman to je skála. Jen si zkuste, jestli můžete dát gól. Útočníků jste se báli, z každý pozice, že pálí. Za chvíli si všichni zakřičíme gól. Je to gól. Ať náš tým je šampion, nechceme víc, jenom slavit titul, jak si to žádá. Ať náš tým je šampion, nechceme víc, a všem soupeřům ať ukážem záda. Ať náš tým je šampion, nechceme víc, na nějaký prohry rychle zapomenou. Ať náš tým je šampion, nechceme víc, budou zase nosit všechny na ramenou. Obránci ví, co je pára, a náš golman to je skála. Jen si zkuste, jestli můžete dát gól. Útočníků jste se báli, z každý pozice, že pálí. Za chvíli si všichni zakřičíme gól. Je to gól. Obránci ví, co je pára, a náš golman to je skála. Jen si zkuste, jestli můžete dát gól. Útočníků jste se báli, z každý pozice, že pálí. Za chvíli si všichni zakřičíme gól. Je to gól. Zdravím všechny faninky a fanoušky dobrého fotbalu. Dnes se vám představí to nejlepší a nejdražší, co je v současné době ve fotbalovém světě k vidění a taky ke slyšení. Počasí je skvělé, tribuny nacpané, prostě ideální fotbalový stav. Dlaně se potí, nohy se začínají třást, hrdlo vysychá, napětí se stupňuje a krevní tlak letí nahoru závratnou rychlostí. Pokud by vám děj nebo osoby tohoto utkání něco nebo někoho připomínali, tak to už, jak říká doktor Cipro, není náhodou.